Tachovské městské slavnosti roku 2018 probíhaly od pátku 3. do neděle 5. srpna. Je pátek podvečer a na Tachovském náměstí všichni netrpělivě očekávají začátek vystoupení legendární skupiny Katapult. Tak Katapult je už, myslím, dlouhá léta na programu jednání, jestli ho vzít na slavnosti, nevzít na slavnosti. Samozřejmě ta volba byla jasná po loňském úspěchu olympiku, tak letos přišel na řadu Katapult. Také i proto, že pan Říha má své životní jubileum. Tachov je taková bašta, když jsem začínal v Plzni jako rocker, tak jsme sem zajíždili už a pak dokonce si pamatuju po změně režimu, že jsme zajížděli do takzvaného sálu, který se jmenoval Posilovna. A tam jsme dělali veliký show. A pak jsme dokonce hráli v dřevních dobách, to je tak 25 let, na zdejším zemním stadioně, v podstatě letním, protože tam nebylo mražení, ale takový ty pod plachtou, ještě nebyly Grand Supporty, takže Tachov, to je moje mládí, ale moje mládí je od Tachova až přes Český les, přes Domažlice, až na Lipno, jižní Čechy. Jeden dostanu dávat, a utěl jsem si jíst. Kávem byl klíč, spojený drát. Tak na to tupni, vrátko, věď co to dá. Dneska nám dali hodinu a půl dispozici, no tak dobrá. Takže pojedeme opravdu excelentní reprezentační program. 90 minut života s Oldou Říhou. Za 90 minut lidi prožijou celý můj život prostřednictvím těch příběhů. Každý ten příběh začíná, jak jsem začínal, a končí tady a teď v Tachově. Miluju severní nebe, bílý a bez svitu, kterým se marně prodírá slunce. Příští rok samozřejmě už myslíme na nový program, na nové písničky, natočit něco. Ta standardní záležitost je 20 hodin denně žijete s Katapultem. A na moji ženu zbývají 4 hodiny. A pak to jde samo. Jedna a jeden, každý to zná. Jedna a jeden, jsi ty a já. Jedna a jeden, to perfektní je soužit. Jedna a jeden, jsme to my dva. Páteční program poté pokračoval kapelou Crazy Dogs a návštěvníci se na náměstí bavili až do pozdních nočních hodin. Sobotní program na náměstí zahájila v 10 hodin ledecká dudácká muzika. Program na náměstí pokračoval vystoupením vietnamské komunity a my se s naší kamerou přesunuli na Tachovský zámek. Na Tachovském zámku proběhne jako již tradičně oficiální přijetí významných hostů. Tak úplně to slavnostní zahájení slavností proběhlo krátce včera před zahájením večerního programu přímo na náměstí. No a tady je taková tradice, že vždycky ten druhý den dopoledne se zde vítají významní hosté, což znamená návštěvy z partnerských měst, návštěvy z přátelených měst a i ze zahraničí. Co se týká dalších zástupců, třeba partnerů nebo podporovatelů slavností, protože už několik let po sobě naši partneři významně podporují naše městské historické slavnosti. Musím říct, že kulturní středisko asi dostálo slovům pana starosty, když říkal, že další slavnosti se začínají připravovat hned den po skončení těch předchozích, když jsem si ho prohlížel, pestrý, řekl bych, že nejširší a každý, jak mladí, tak starší, jak malí, tak velcí si to své najdou. Mě osobně bude zajímat třeba
ukázka útulku u Šmudlinky, budu se tím podívat na chovatele a samozřejmě i nějaká kulturní vystoupení. V Tachově to je vždycky dobrý, spousta přátel, mám radost toho Tachov, jak se ubírá kupředu, jak se rozvíjí, jak se staví, jak se mění a doufám, že v tom budou pokračovat. Na předním zámeckém nádvoří bylo k vidění 37 historických vozidel, konal se zde totiž již třetí ročník Salonu elegance. Pořadatel měl pro zúčastněné připraven několik soutěží. Soutěž už tady probíhá, protože jsme toho názoru, že kdo si hraje, nezlobí, a aby si vyplnili vlastně účastníci akce ten čas, kdy mají vystavená auta, tak se tady jede slalom na koloběžce, kterou zapůjčil pan Čern, a je to památná koloběžka, protože jela Tour de France. Další úkoly majitelé historických vozidel plnili také při jejich spanilé jízdě. Takže se jede na projížďku asi 40 km po okolí Tachova, kde účastníci budou plnit ještě další tři úkoly tak, aby nazbírali body do poháru starosty města. 16.30 bez slavnostní vyhlášení jízdy, spanilé jízdy, při které jsou různé soutěže pro ty účastníky v historických vozidlech. Na závěr bude vyhlášen pohár starosty města a samozřejmě to jsem slíbil panu Průchovi a rád to udělám, i to vyhlášení v tomto historickém kostýmu. Na náměstí program mezitím pokračuje a na své vystoupení se těší i Gabi Goldová. No, já jsem sem přivez dneska na žádost vaší paní kulturní referentky Gabinu Goldovou s její kapelou a kluky Patrika a Hanka Hradecký, který jsou úžasný, taková mladá nastupující generace, tak Gábě je taková hodná, že je vzala k sobě pod křídla a dovolím tady vystoupit v jejím pořadu. Tak určitě mý fanoušci znají spoustu mých písniček, nejhranější je asi ta o tom tátovi, táto já vím, takže ta určitě zazní, no a když neznáte, tak nechte se překvapit a já budu věřit, že se vám mé písničky budou líbit. Jistě jste si všimli, že v letošním roce byly slavnosti bez tématu s názvem Tachovské městské slavnosti. Zajímalo nás proč. My v podstatě i na popud veřejnosti, i té odborné veřejnosti jsme už z toho dlouholetého projektu trošku chtěli uhnout stranou a chtěli jsme vlastně městu nechat ty jejich tradiční husitské slavnosti, které jsou jednou za pět let, a pak jsme přemýšleli, co s tím zbytkem, tak v podstatě jsme si řekli, teď jako proč to vždycky vázat k nějakému tématu a vymýšlet horko těžko k tomu program a tak dále, stojí to samozřejmě daleko víc úsilí i peněz, takže jsme se dohodli, že se spokojíme prostě s tachovskými městskými slavnostmi a uděláme to prostě v tom rádoby pouťovém duchu. I mimo hlavní scénu na náměstí probíhalo po celém Tachově spoustu doprovodných akcí. Ani v letošním roce nesmí chybět tradiční jarmark v Kostelní a Husické ulici. Zapojili se i milovníci zvířat, jako například psí útulek u Šmudliny. Tak k vidění máme tady Lucinku, odpoledne tady bude šakalík, protože je velký horko a pejsci to špatně snášejí, takže tady nechceme týrat a vzali jsme prostě jenom vzorek nejodolnější. Máme tady suvenýry, máme tady drobnosti, upomínkové předměty víceméně, takový šmudlinkovský. Bohatý program byl připraven také pro děti, jak na zadním nádvoří Tachovského zámku, tak za Rychtou a nově také v areálu u Katu. Návštěvníci slavností mohli zavítat také do světecké jízdárny, kde pro ně byly připraveny komentované prohlídky v dobových kostýmech. Potom mohou návštěvníci zhlédnout několik výstav. Ta jedna je česko-německá, která se jmenuje Setkávání. Potom zde mají někteří neprofesionální výtvarníci svoje práce a rodiče s dětmi mohou ještě navštívit i výstavu z animovaného večerníčku Krysáci. Je 14:15 a právě i přes neuvěřitelné vedro startuje kostýmovaný průvod městem. Problem na Brusel, tam se něco děje.
stoj, ticho! Příchod průvodu na náměstí zpestřil svými komentáři také náš moderátor slavností. Moderátorem je Josef Košnar. A myslím, že se téhle role naprosto úžasně zmocnil. Baví lidi, umí je roztleskat, umí je rozradostnit i tím svým projevem a on ví, jak se k lidem postavit. On ví o těch lidech daleko víc než kterýkoliv jiný objednaný cizí moderátor. Proto jsem za to ráda, že přijal tuhle nabídku. Užívám si to moc. Všichni vystupující jsou hrozně vstřícní, dokonce už jsem si na pódiu i zaspíval, ale podezírám podařatele z toho, že mě zvou vždycky, když chtějí zrušit ohňostroj, protože to bylo před 3 lety a teď k tomu máme trošku naběhnuto, tak uvidíme, jak to bude v dalších letech. Celodenní program probíhal také na zadním zámeckém nádvoří. Divácky obrovský úspěch mělo také vystoupení skupiny Ivan Hlas Trio. Tak my hrajeme v tom triu s Olinem Nejenskhlebem, s Norbím Kováčem. Takže takovou všeho, když to jsou slavnosti, tak by to mělo být takový jako pro všechny. Tak teď dodělávám s žurnalistkou Marcou Ticlovou takovou knížku, jako povídání o všech těch věcech, jak to bylo a snažím se o hodně odlehčenou formu, takže to by snad mělo být na podzim. No a potom je řada na mě v tom triu, abych udělal desku já. Teď vyšla Norbimu před tím Olinovi, tak my se takhle střídáme. Právě v tuhle zvláštní v rámci tachovských městských slavností vznikly v letošním roce 2 nové hudební festivaly. Já proti tomu vůbec nic nemám, když se přidruží další pořadatelé a pořádají si svoje dílčí akce, protože si myslím, že neobsáhneme celou šířku prostě pořadatelských aktivit, které při slavnostech jsou potřeba, zase tolik nás není a vítám každého, kdo má chuť se do toho zapojit. V areálu bývalého koupaliště proběhl první ročník Tachov Festu. No, nazveme to nultým ročníkem, zkušebním nultým ročníkem a uvidíme, jestli se to tady povede v tom Tachově něco takového udělat. Ketchup, Extra Band, Trautumberg, hlavní kapela a všechny tachovské kapely. Chtěli bychom využít vlastně frekvence lidí a tím, že tady nic takového není, vzali jsme si příklad z domažlických slavností, tak uvidíme. Druhým zmiňovaným festivalem je Husman Fest, který se konal v klášterní zahradě Muzea Českého lesa. Husman Fest je metalový festival, který vlastně začal už před 10 lety, plus minus, 10-11 let. A řekli jsme si letos, že to jako vlastně obnovíme, tu tradici. Jsou tady kapely z Plzně, Litoměřice, místní tachovské kapely, dokonce 2. A máme tady potom ještě jednu zahraniční kapelu z Rakouska, UGF.
Řekli jsme si, že trošku jakoby nabouráme ten standardní systém těch hudických oslav a že tam dáme takovou jakoby tu naší metalovou suvku. Že to lehce obzvláštníme. Pozvání na slavnosti přijala také kapela Jojo Band. O tom není co přemýšlet, dostali jsme pozvání, měli jsme volno, tak jsme tady, no. Plný náměstí, před náma hraje kámoš Ivan Hlas, s kterým se známe, já nevím, 40 let nebo ještě díl. Dobrý, no. To by nám lidi neodpustili, že jsme nezahráli Karvinou, Rybitví, Kladno a takovýhle věci, to je jako samozřejmě tak a pár nějakých možná věcí, které lidi neznají, ale to patří k tomu. Program pokračoval ve všech scénách celý večer a ve 23 hodin si návštěvníci i přes velké vedro nakonec mohli užít Ohňostroj. Nedělní dopoledne patřilo dechové hudbě. Držel jsem tě v zápěstí, tvou maličkou daň, dá zase zpěvá. Snažíme se vždycky tu neděli udělat tak, aby když sem lidé přijdou, si odpočinuli, aby to bylo pro ně příjemné. A takže tam určitě máme dechovku u Hlavanku, ale začneme naší tachovskou dechovkou. No a ukončíme hvězdou. Já si myslím, že Ilona Čáková takovou hvězdou u nás v Čechách je a ta celý ten program ukončí. Já myslím, že člověk by se měl vážit pracovních nabídek a rozhodně by je neměl úplně zahazovat, teda aspoň to není můj případ. A já jsem ráda, že se můžu vlastně zúčastnit vašich městských slavností a že jste si mě vlastně objednali i s kapelou, protože to taky nebývá zvykem, většinou jezdím zpívat jakože sama, takže já myslím, že si to zcela určitě užijeme, ten koncert. Myslím si, že můžu mluvit i za muzikanty, no a já doufám, že si to hlavně tachovští a přespolní jako užijou taky s námi. V životě podní kroky ztrátový, a křetí víc než prádlo krekový. Osudu vládne náhoda, zkoušej poskolem, žijí, co to dá. Andělé strážní jsou s nás šílení, blížencem to. Kapelou mám připravený trošičku jiný repertoár, ale samozřejmě tam zazní i písničky, které jsou velmi známé, které určitě lidi chtějí slyšet, jako je například píseň Amsterdam. Spokojení, návštěvnost je krásná.
a jsme lidem za to vděční, že si za náma tu cestu najdou a že si najdou ten svůj žánr, a to byl náš cíl, nabídnout každému ten žánr, který mu vyhovuje, a myslím, že se nám to splnilo. Mám radost, že se to lidem líbí, a protože se to dělá pro radost, aby ten víkend byl úplně odpočinkový, aby všichni si z toho vzali to nejlepší, ty zážitky, a prostě si odpočinuli od všech starostí a měli pouze jenom radosti. Tak samozřejmě sluší se poděkovat sponzorům, kteří se velkou měrou podílí na tom, aby slavnosti v takovém rozsahu mohly být, a samozřejmě bych chtěla poděkovat vůbec všem, kteří se zapojili do slavnosti, ať jsou to zaměstnanci městského kulturního střediska, ale různých složek, ať přes policii, hasiče, lékaře, policisty, všichni těto lidé jsou prostě nedílnou součástí příprav a průběhu slavnosti, a všem opravdu moc děkuji. A samozřejmě o to neméně děkuji i návštěvníkům, že na slavnosti přišli a že si je užili.